Takže já, můj úkol byl trošku něco jiného, povykladu vám o těch zapomenutých autorech nebo protagonistech ekonomické reformy. Já jsem měl na kandidátce právě některé z nich, Václava Kadlece. S Václavem Valešem jsem seděl na Borech v té době 81-80. Takže celkem za radostí vám některé z nich představím. Podíváme se, vytáhl jsem vám texty z internetu. Nejde mě ta pitomá myš, tak budu muset chodit a ukazovat vám to. Ale vytáhl jsem vám některé důležité texty, protože ono je docela dobré vidět. Teď je takový mýtus zkrátka, že zkrátka ekonomickou reformu dělal Václav Klaus a skupina těch radikálních, odvážných, romantických partizánů, kteří dneska už jsou poněkud starší a sedí poněkud výše než tehdy. Ve skutečnosti ten konflikt byl jinde a jinak. Ti aktéři tehdejších sporů dneska už ty věci napsali, tak já jsem vám vytáhl zkrátka některé zajímavé. Takže projdeme si nejprve aktéry, o kterých možná málo víte. Já jsem vám zvýraznil ty důležité rysy. Mimochodem skoro všichni tito lidé, o kterých budeme mluvit, tak seděli v té první federální vládě, anebo seděli na vysokých úrovních jako ministři v české vládě. Ovšem ta ekonomickou reformu nedělala, ekonomická reforma se dělala z té federální úrovně, takže oni postupně zmizeli do ústraní. Takže projdeme si některá známá jména, abyste je znali. No. Takže první, Věnek Šilhán. Tady vidíte, je to důležité, skoro všichni tady z těchto lidí byli signatáři Charty 77. Dokonce, když se podíváte na zakládající listinu, tak spousta z nich tam je jako přímo těch zakládajících. Další důležitý autor, Vladimír Kadlec. Všimněte si, jako to, co je charakteristické, nenajdete ani ve Wikipedii. Ano? Já jsem vracně hledal, protože Kadlec se měl na kandidáce, s tím pádem jsem strávil, on byl spousta těch ekonomů, oni byli samozřejmě v Praze, ale nemohli kandidovat na pražské kandidáce, protože by se tam nevešli za Občanské forum. Takže oni se rozdělili do různých krajů. Takže u nás právě v Jihomoravském kraji kandidoval Vladimír Kadlec. To byl hodně zajímavý pán. On nám právě docela zajímavě vykládal, jak vlastně vypadal rok 68. Ovšem, jak uvidíme, 68. v podstatě, to je zajímavé, rezignovali na ty principy reformy roku 68. Uvidíme, že z těch principů 68. se prakticky nic nedostalo do té nové reformy. Z jednoduchého důvodu, že ta 68. reforma pořád počítala s tím, že byly direktivní zásahy do chodu hospodářství, když to v tom roce 90 už bylo jasné, že nic takového nepřipadá v úvahu. To znamená, ta skupina pracovala úplně jinak. Jo, ta, která seděla a připravovala ty plány kolem roku 90. František Vlasa, velice důležitá postava. Vidíte, na to bych rád upozornil, je, podívejte se, všichni ti lidé začínali v podnicích. Všichni to byli ředitelé malých, postupně velkých podniků. Všichni prošli plánovací sekcí v 60. letech, která tehdy byla nositelem těch ideových myšlenek z roku 68. Všichni pracovali, téměř vědě, všichni pracovali u Šíka na tom tehdejším ústavu, který vlastně připravoval reformu 68. Václav Valeš, to je právě zajímavý pán, s tím jsem seděl, tady jak máte napsaný rok 1980-82, tak to jsme byli spolu na Borech právě. No. On teda tvrdil, že ho zavřeli, protože on s Rusama sjednal tak výhodné smlouvy o ropě, že oni nám ještě 10 let později dodávali ropu za nižší cenu, než byla světová. On to totiž spočítal z nějakých průměrů, prostě oni podepsali smlouvu, že Rusové nám budou dodávat ropovodem družba ropu za průměr světových cen za posledních 5 let. Ta cena vlastně pak pořád stoupala, ale ta smlouva platila 10 let. To znamená, jako díky Valešovi jsme dostávali ropu, takže jsme ji pak mohli vyvážet na západ. Prosím? To říkal Valeš. Ale to říkal Valeš kriminál. Já to nekomentuji, abyste měli nějaké historiky. Ale fakt je, že v té době tam seděl, vzal výkus, do kriminálu nepatřil, to může prohlásit odpovědi. Takže vidíte, druhá věc je lustrace, spolupráce ze STB. Ono vyšel znechuceně, ať už dobrovolně nebo ne, tak většina z těchto lidí skutečně už pak ve funkci nebyla. A někteří byli odvoleni.
O tomto pánovi bych rád mluvil, Miloš Pic, který zemřel před 14 dní, takže je to jeden z těch velkých kritiků Klausovy reformy a vzhledem k tomu, že tuto reformu začal kritizovat v roce 1991, no, právě písemně různými články, tak si myslím, že tento pán je docela zajímavý. Já bych vám, toto je rozhovor, který s ním byl udělaný pro Právo. Co je důležité, teď samozřejmě už se budeme bavit o těch mýtech a toho, co zkrátka na té reformě je zajímavé. Teď samozřejmě se vykládá, že šlo o to, že ta parta těch romantických mladých hrdinů chtěla svobodný trh a kapitalismus. Ve skutečnosti zjistíme od těch autorů, že dokonce ani Klaus moc o kapitalismu nemluvil z toho jako důvodu, že tady asi jenom 3% lidí podle tehdejšího průzkumu si nějaký přímý kapitalismus přálo. Všichni chtěli samozřejmě skoncovat s tím systémem, který byl, ale o ekonomické reformě v roce 90 nebylo jasno vůbec. A pak začínají ta klíčová jednání, o kterých budeme mluvit, která vlastně ten tvar té reformy dala dohromady. Tady je vlastně ten střed, který žil. Takže máme první hráče, takže na jedné straně je Václav Klaus, Dlouhý, Dýba a Ježek. Jsme kolem roku 90, ten rok si zapamatujte a pak si zapamatujte březen, kdy vlastně probíhají ta hlavní jednání. Co je zajímavé, oni nemluvili o reformě, tehdy se mluvilo o transformaci, takže je to zajímavé, my jsme transformovali a transformovali jsme tak, že teď reformujeme. Ano? Takže jako myslím si, že máme všechno, co jsme chtěli. A to, co je důležité, to znamená, máme i tu transformaci, i ty reformy, a že nemáme nic, o tom nemusíme moc diskutovat. A teď tedy, co je zajímavé, právě ten rok 90, to znamená ten březen roku 90, tady vidíte ten tým toho Františka Vlasáka. Tehdy to byl, on byl v české vládě, právě že ne ve federální, takže připravil tým, který měl pracovat na vzniku reformy. Tento tým je zajímavý, protože o tento tým, jak uvidíme, se vede velký spor, jestli kdo tam patřil, jaký typ reformy se vlastně uskutečnil, a mimochodem někteří historici v tom nemají moc jasno. Takže tady vidíte jména těch důležitých aktérů, bylo tam asi 18 těch lidí, to byli všechno lidi, kteří přišli právě, jak jsme viděli, z těch 60. let, z kriminálu, z charty, anebo z těch různých postů, které měli na ministerstvech do roku 69. A teď, co je důležité, je tato varianta, o které se dnes málo ví o jenom lidé, kteří trošku ty věci dělají. Že ten tým připravil tu nešepovou alternativu rychlého, ale regulovaného přechodu k sociálně tržní ekonomice. Když si z toho nezapamatujete nic, tak si zapamatujte to, že toto je varianta Číny. Ano, touto cestou šla Čína. Tak, a teď je ten rozdíl v privatizaci. Takže to, co říká Pic, který seděl samozřejmě v tom týmu, tak říká, že oni měli dvě varianty a uvidíme, že ty varianty byly velice důležité. Takže první varianta byla ta rychlá, ale ta byla jenom pro malé podniky. To znamená, ty se měli privatizovat přímo a bez problémů. Ale to, co bylo důležité, jsou ty velké podniky. A tam si zapamatujte, že podle tohoto scénáře byla zprivatizována pouze Škodovka. Dneska nejúspěšnější podnik v České republice. Takže říct, že úplně ta alternativa zapadla, není pravda. No. Takže přeměna na obchodní společnosti, takže to je vlastně odpojení od toho státního rozpočtu. Tam se mělo přejít na ten z začátku vlastně regulovaný ekonomický model trhu, kdy ty finance, ti manažeři a tak dále se měli naučit podnikat a ten podnik se měl prodat. Mimochodem přesně tak to se prodávala Nokia, jestli vás to zajímá. Nokia byl podnik, který nefungoval, převzal ho stát, dosadil tam manažery, za státní peníze ten podnik byl zvelebený a prodaný do soukromých rukou. No, takže to měl být vlastně model, nebo byl model, ve kterého se mělo privatizovat u nás. No, takže teď je důležité, samozřejmě velká debata je, máme, co jsme chtěli, kapitalismus. Otázka ovšem je, jestli jsme chtěli kapitalismus a v jaké podobě. Že? Takže tato skupina ekonomů, těch opozičních vůči Klausovi, tvrdí, že vlastně hlasování nebylo o kapitalismu nebo ne. Hlasování bylo o ekonomické reformě a problém byl aspoň podle této skupiny, že se nám vnutil určitý model nebo typ ekonomické reformy, o kterém se v podstatě nediskutovalo. Vidíme proč.
Toto je důležitý termín. Washingtonská doktrina nebo washingtonský konsenzus. Tento termín je známý od Světové banky, která po krizi, které byly v Jižní Americe, vlastně naordinovala takovou šokovou doktrinu čistého trhu, plné liberalizace měny a totální otevření ekonomiky. Všechny státy, které to udělali, tak prakticky zkrachovaly. My také tedy. Jediný stát, který to neudělal z těch začínajících ekonomik, bylo Slovinsko. Dneska je na tom docela dobře a striktně to odmítla Čína. Ano? Všechny země, které to odmítly a šly jinou cestou, tak jsou na tom dneska líp než my. V Rusku to dopadlo tak katastrofálně, že v roce 1942, když Hitlerová armáda stála před Moskvou, tak Rusko vyrábělo zhruba 60% své ekonomiky předválečné. Za Jelcina, když probíhala washingtonská doktrina, byli tam Američané, dělali reformy, tak Rusko mělo výkon 50% ekonomiky. Takže Američanům se to podařilo dostat zhruba hůř než Němci před Stalingradem. No takže co pak stačilo? Putinovi pak jenom stačilo dát lidem výplaty, jo. Do dneška v klidu vládne. Ano, takže tam jsou ty, tady vidíte ta čísla, ty propady ekonomiky po tom konsenzu byly 20 až 30% v Latinské Americe, Rusko šlo na těch 50%, jak jsem mluvil, u nás se kleslo od 13 až 20%. Dlouhodobě vlastně to dopadlo špatně. Takže to je jeho hodnocení, vidíte, že to, o co oni usilovali, byl právní rámec reformy, ta se samozřejmě nepodařila, takže a on jako prostě znalec komunistických poměrů a ekonom dobře viděl, že tehdy vlastně ti funkcionáři se zmotali tak maximálně na nakradení cementu na postavení své vily. Ale to jsme, v tomto jsme hodně pokročili. Tak, o té Pickově představě budeme mluvit. Spovídal ho další takový zajímavý člověk, Vlasák, o kterém budu mluvit dál. Takže toto je takový typický spor, který jsem vám sem představil. Je to z bloku Jana Švejnara, dalšího z těch ekonomů, které jistě znáte jménem. Ale co je zajímavé, on patřil do toho ekonomického týmu. Tak já jsem vám schválně vybral takovou zajímavou debatu, která vlastně dnes běží. Václav Klaus měl oficiální přednášku na ekonomicko-správní fakultě na Masarykově univerzity. Tady vidíte tu citaci z Václava Klause. A tady je reakce Švejnara. Ano. To znamená, on tvrdil, že Švejnár v žádné komisi nikdy nebyl a nikdy reformu nedělal. Že teď jde o to, kdo vlastně reformu dělal a jakou. A tento spor je zajímavý. Takže Švejnár na tom svém blogu napsal odpověď s tím, že Václav Klaus je nepravdivý, neboli nemluví pravdu. A teď to, co je důležité, to vidíte, to je odpověď Švejnára a to budete mít potvrzeno pak dál. Takže jsme na konci roku 89 a skutečně Švejnáry podle tvrzení těch ostatních ekonomů přichází jako jeden z prvních z nějakou ucelenější koncepcí. Ano? A to, co je důležité, tak ten návrh byl předložený v lednu 90 a v březnu se schází velice důležité zasedání ekonomů, které vlastně poprvé řeší ekonomické reformy. O tom zasedání budeme mluvit, ale to, co je klíčové, ti lidé, kteří byli na tom zasedání, to byli ti alternativní ekonomové, ale jejich návrhy neprošly, takže je docela dobré vidět, kdo vlastně tam byl a co navrhovali, protože to je ten typ té reformy, na který se úplně zapomněl. Ano. Teď, co je důležité, že Klaus vlastně na tom prvním jednání ekonomické reformy jsme v lednu 90 vůbec nebyl. Ano. To měl ještě jiné starosti. Ano. Takže brát Klause jako, můžeme mluvit o tom, že byl v jistém smyslu architekt reformy, ale jaké, to je otázka, potom budeme, to ještě uvidíme, ale v každém případě není pravda, že by Klaus byl od samého začátku u těch ekonomických reform jako takový. Tam prostě nebyl. A to tvrdí člověk, který tam nesl ten první návrh, o kterém se začalo diskutovat. Tak. Klaus akorát zhasnul. Prosím? Klaus akorát zhasnul. No, tak to uvidíme dál, co se mu všechno podařilo. Další důležitý autor je to recenze knihy Zjeviště i zákulisí české politiky a ekonomiky. Já jsem tu knihu nečetl, ale Zdišlav Šulc je jeden z těch novinářů, kteří pracovali od samého začátku, už v 60. letech, on pracoval jako novinář, ale ekonomika ho tak fascinovala, že se to všechno nastudoval a začal pracovat u Šípka právě v tom ekonomickém ústavu. No, takže
Tady zase máte tu jeho historii. On vlastně v Rudém právu v tom roce 68 byl jedním z těch, kteří předělali tu redakci Rudého práva, aby byla zajímavá a psala o věcech z hlediska Šikovy reformy. Ano. Pak samozřejmě musel odejít, ano, tady už začíná pracovat, tak 30 marných pokusů měl, ale toho vulkanizera nakonec dostal v pneumatikárně. A pak samozřejmě je ta klasická kariéra, Charta 77, a vlastně on byl v tom týmu právě lidí, kteří pracovali na těch ekonomických reformách. Ano. A teď jsme u toho, co je důležité. On napsal dva články, které bych vám tady rád dokumentoval, protože patří asi k tomu podle mě nejzajímavějšímu, z toho, co já vím od Kardece, co bylo, o čem ta reforma byla a čeho se týkala. Takže je to spor o strategii transformace. Jenom to nakladatelství doplněk patří mimochodem mladému Šabatovi, to je syn Jaroslava Šabaty. Tady je důležitý spor, tady máme vlastně jádro, o co tehdy běžel spor kolem března 1990. Takže centrální plánování a hospodářská politika, to bylo jasné, že bude zrušena. A tím pádem vlastně padla celá Šikova reforma a ti takzvaní 68-níci, samozřejmě vidíte, že spousta těch ekonomů patřila k těm 68-níkům ve smyslu, že byli vysoko postaveni kolem roku 68, ale říkat, že 68-níci chtěli návrat k nějakému socialismu je nesmysl, protože to padlo jako dogma automaticky. To znamená, v tomto smyslu se o ekonomice vůbec nedebatit. No. Takže, jaká budou pravidla hry? A teď, co je důležité, že tam vidíte, že nebyla vůbec žádná jednota, jakým způsobem se má vlastně k té reformě dojít, co to má být. No. Takže, volby byly v létě 90, reforma ekonomická nebyla, vznikla vlastně nová vláda a ta reforma se teprve začala připravovat. A teď, co je klíčové, o čem se málo mluví, je, že těch scénářů vlastně bylo hodně. Takže zaprvé byly tři základní a ty tady vidíte. Byl to Vysoká škola ekonomická, Kadlec, ano, jeden scénář. Ekonomické fórum, tam byly sdružení bývalí ekonomové, hlavně podnikoví, kteří pod Valešem a s dalšími měli zkušenosti z podnikové sféry. A ta jejich koncepce byla docela zajímavá. A tyto vlastně scénáře se pak postupně probírali v tom březnu na těch důležitých zasedáních. Ano. A proti tomu stála skupina s tou kuponovou privatizací. Ano. To byl vlastně ten takzvaný šokový způsob. Ano. Takže jsme u toho prvního scénáře. Ano. A když si vezmeme ten rok 91, kdy už bylo rozhodnuto o té reformě, o té Klausově reformě, tak to byla malá privatizace, restituce a velká privatizace. Ano. Tam bylo už jasné, že tato vlastně se měla dělat přes Fond národního majetku a to byly ty investiční kupony, to byly ty slavné byty. Možná ještě někteří máte knížku. Tak jeden. A toto je ten důležitý článek, protože tady je naštvaný pan Schulz. Jsme v debatě, kdy právě už jsme hodně, jsme 15 let po revoluci a běží debata o tom, kdo vlastně si může napsat ten čestný titul Architekt ekonomické reformy. Takže tento článek je polemický, píše ho naštvaný novinář, ale to, co píše, je docela zajímavé, tak já jsem vám vytáhl ty důležité věci. Tak zaprvé, teď chceme všichni kapitalismus, doufám, že vy ano, a vidíte ale, že tehdy ho chtěli jenom zhruba 3% podle výzkumu. Takže reformu všichni, ale kapitalismus, to byla otázka. Nezapomeňte, že my starší jsme s kapitalismem neměli žádné zkušenosti a nevěděli jsme, co nás čeká. Jakože dostaneme všichni Mercedes, to jsem pochopil podle toho, co v Brně přistálo jako první reklama, přistála reklama na BMW a Mercedes. Bylo jasné, že ho všichni budeme mít také. Tak, a teď, co je důležité. Tady vlastně to, co jim vadilo, od samého začátku byl způsob, jak se ta reforma dělala, a to byl, který šel čistě přes řízení měny. Klaus byl ministr financí, bankéř, nikdy nedělal do podnikové ekonomiky a nerozuměl jí. To znamená, ty nástroje, které on uplatnil v ekonomické reformě, byly ty, kterým rozuměl. A tehdejší ekonomii vyděsilo všechny ta devalvace té měny. On vlastně tu měnu udělal podle vexláckého kurzu v
v Tuzexu. Ono to nebylo špatné, že na jednu stranu vlastně ta měna byla totálně podhodnocená, takže ten vývoz z těch podniků byl v pořádku. Vtip je ale v tom, že v momentu, kdy ta měna vlastně z té podhodnocené Tuzexové stoupla na tu vysokou, ano, to znamená, on vytvořil v podstatě tehdy dvě měny, jednu volnou kurzovní, druhou pro podniky. Ta pro podniky byla výhodnější, ale vtip byl v tom, že turisté nám tehdy vykoupili všechno, co tady bylo. Pětkrát až 25krát výhodně, jo, u piva 25krát. Jo, v průměru u potravy to bylo méně. Takže výsledek je, že v momentu, kdy se podle tohoto kurzu devalvovaly peníze v bankách, pozor, ještě ne podniky, ty ještě byly v ochranné zóně, tak výsledek je, že vlastně to ani nevíme, ale ta měnová reforma nás připravila o furu peněz. No. Tak a teď jsme od toho leden 91, to znamená, rozbíhá se ekonomická reforma podle zákona. A jak to tedy vypadalo, nebo co se stalo? Takže to, co je důležité, je, že my jsme tedy otevřeli hospodářství komplet. Hospodářství jsme otevřeli pro podniky, které měly vnitřní dluhy, nebyly zastaralou technologií, řízením a tak dále vůbec schopné národní konkurence a krachovali v podstatě jeden po druhém. A to je přesně to, co ta druhá skupina těch reformních ekonomů zásadně odmítala. No. A teď to, co naštvalo tady tuto partu dál, abyste viděli vlastně, jak ta privatizace probíhá. Tady účetně bylo možné disponovat z miliardy a převádět je kamkoliv, protože vlastně nebyla zákonem daná žádná velká norma. Byl daný rozpočet jako takový, ale v rámci toho rozpočtu docházelo k obrovským přesunům peněz. Takže začalo se tím, že se vyčlenilo 50 miliard, ten se převedl do Fondu národního majetku, kde teda ještě nebylo z toho výnosu vůbec nic. A teď šlo o to, že, to jste asi možná zažili, mě to vykládali vždycky lidé z bank, když jsem ještě byl na občanském fóru v Brně, tak to, co šlo, že vlastně těchto 50 miliard se rozdělovalo, ono se první chodilo v kufrech, ano, pro ty peníze a půjčovalo se známy. Čili oni si v kufru donesli peníze, tu půjčku a za tu půjčku si pak kupovali ty podniky, na které ukázali prstem, nebo na co ukázali prstem, ano. A druhá věc je to oddlužování těch platebně neschopných podniků, které mezi tím začaly krachovat, protože samozřejmě neměli šanci v tom otevřeném trhu vůči západní konkurenci. Takže to je ten Fond národního majetku. Tam je vlastně skrytý český dluh, o kterém se vůbec neví, nebo ví, ale nemluví se. Ano. Takže o kuponové privatizaci tedy Klaus moc nemluví, že? Viktor Kožený, známé jméno, Bahamy a tak dál. Jeho tunel 11 miliard, což tak odpovídá zhruba nějakým uhlířům, jak víme. Klaus ho propagoval, přece řekl, že takových Koženek by bylo potřeba víc, ne? No tak je potřeba si uvědomit, že ti lidé, ty fondy, oni vlastně do té privatizace nešli. To byla první fáze. Pak Kožený jim za tu knížku dal peníze, takže oni mu ji prodali. A výsledek ale byl, že se ukázalo, že ta privatizace v tom anonymním počtu těch díků, oni vlastně nebyli schopni spravovat ty podniky. To prostě nešlo, že my jsme měli tady miliony nebo statisíce malých akcionářů. Tak vyšel druhý zákon, který vlastně založil ty investiční fondy. A teprve ty investiční fondy začaly takzvaně spravovat ty velké majetky a firmy. No, jinými slovy, vytunelovali. Myslíte si, že zatím byl opravdu Kožený samotný, anebo že dělali někomu bílý okruhně? Já nejsem tady spiknutí, protože jsem zkrátka u těch věcí, nebyl jsem někdy v listopadu u těch věcí, ale pak ano, a když vezmu všechny schůzky na koordinačním pražském centru KCOF, tak si myslím, že zkrátka, podívejte si, to nejde řídit revoluci, to jsou mýty, které si můžeme vykládat po 20 letech, ale v momentu, kdy lidi vyjdou na ulici, tak je nikdo nemůže řídit takto. A to vím, protože když Uhl seděl a diskutovalo se o tom, jestli má zveřejnit zprávu o tom, že tam zkrátka jeden padlý, toho 17. nikdo to nemohl ověřit a lidi chodili a maximálně co řekli, jo, když my jsme odešli, tak tam zůstal ležet, jo, ten slavný agent, tak to bylo všechno a to bylo na jeho rozhodnutí, jestli tedy do Hlasu Ameriky jdou závěrky, já nevím, v 7 večer, kdy se to muselo telefonovat, tam prostě, co on tam dá, ano. A žádný agent prostě, já nevím, jak bych to řekl, zvnějšku prostě do toho rozhodnutí jeho, kdy on zvedl telefon a řekl, že tam teda zůstal jeden mrtvý, tak a tím spustil revoluci, no tak můžu říkat, že to bylo spiknutí, ale nemyslím si to.
Ano? Takže tady je ten slavný spor, ano? Kdy oni už věděli v roce 1991, že to je všechno z kopce, protože ten způsob, jakým vlastně začali mizet finance to černou dírou, tak nefungoval. A to je vlastně spor, kdy k tomu 15. výročí se dva kamarádi velcí, právě Václav Klaus a Tomáš Ježek, trhli. Ano? To znamená, vychází ta kniha Začátek budování kapitalismu v Čechách, kdy Ježek vlastně vytvořil ten první mýtus. To znamená, řekl, my, romantičtí hoši, jsme to udělali, ale pak se to pokazilo, ale já už jsem u toho nebyl. No. A když se to pokazilo... Můžu se namyšlet se to, jak jste říkal, že ty peníze mizely, kam mizely, ty přece nikdo nespálí, že jo? Někdo má... No je to složitější. Mezi námi on je nikdo nemá. Oni, to jsou naše dluhy, ano. Prostě, je, já nejsem ekonom, že, ale z toho, co vím, tak to je jednoduché. Ty dluhy zůstaly ve Fondu národního majetku, ano. To, co bylo jaksi vyvezeno reálně, tak to je zlomek hodnoty těch podniků. Vy si prostě nevyvezete Poldi Kladno, ano. Vy si jak stehlíci koupíte prostě x Mercedesů, ty vám pak z něho v kotelně nebo v garáži nebo kde to měli. Ve skutečnosti ten majetek jako proměnit za dolary a vyvést ty dolary ven, tak to je přece úplně jiná, rozumíte, to je jiná věc. Prostě jinými slovy, ty podniky reálně zůstaly v zemi a to, co bylo možné přes banky dostat jako hodnotu za ty podniky, to byla jedna kapitola. A co z té hodnoty jste byl schopný proměnit za dolary a vyvést ze země, nebo vůbec dostat někde do bank tak, aby jak si jste nad tím měl kontrolu, tak já si myslím, že to je zlomek hodnoty. Jinými slovy, uvádět ta čísla o tom, co všechno bylo vytunelováno, je podle mě dost nepřesné. No. Takže to, co je důležité, jsme u té takzvané třetí cesty. Tak co to bylo a jsme u mýtu třetí cesty. Takže vidíte, že těch mýtů je několik. Tak ten první mýtus je, romantičtí hoši nám udělali reformu. Teďka Ježek vytvořil druhý mýtus, ne, romantičtí hoši ne, ale my jsme byli ti romantičtí hoši s tou správnou reformou a na druhé straně stali ti, kteří to pak pokazili. A teď je tedy o to, co se vlastně stalo a kdo byl Klausův tým a co byl ten druhý tým. Aha. Takže jsme leden 90, všimněte si, že to je ten důležitý spor, který jsem zmínil nahoře. Jan Švejnar, ano, z Národohospodářského ústavu vlastně připravil první návrh, o kterém on sám se zmiňoval a říkal, že u této důležité debaty, která vlastně rozjela ty teoretické koncepty reformy, tak Klaus vůbec nebyl. A teď jsme tady vlastně, co bylo k dispozici a kdy. Duben 1990, velice důležitý termín. Byla k dispozici první varianta toho transformačního scénáře. A teď, co je důležité, tam se lámal chleba. Lámal se velice jednoduše. Na jedné straně stala ta velká skupina těch ekonomů dnes zapomenutých, o kterých jsem mluvil. A vidíte, že oni měli dvoukrokové otevírání ekonomiky, o tom budeme ještě mluvit, a jejich zdroj byla inspirační, to, když si budete číst tu knížku Pickovu o ekonomice, tak byl jasně reformy, které probíhaly v Německu po válce, právě toho Erharda, toho velkého ministra hospodářství, který vytvářel, šel přesně cestou těch Číňanů, to znamená vytvořit uzavřený systém, pomaličku ho otvírat, s tím, jak roste koupěschopnost obyvatelstva a výkon ekonomiky, tak vlastně liberalizovat ten systém. Když to ten washingtonský konsenzus byl v tom, že ten systém se má otevřít okamžitě šokem vůči tomu vnějšímu světu a vlastně ta neviditelná ruka trhu to pak zařídí, že se budeme mít všichni dobře. Takže výsledek, co nám zbylo, že z té původní varianty vlastně je jediná privatizace a to je Škodovka. Ano, dílo Františka Vlasáka a Jana Vrby. Ano. Pochopitelně Klaus je má jako výčet té utopické třetí cesty. Takže já jsem se hodně smál, protože u tohoto jsem byl, tito lidé vlastně v době, kdy já jsem měl na kandidáce, tak oni diskutovali právě o těch formách, jak se má privatizovat. Takže když Václav Klaus jel na tu státní nebo oficiální návštěvu do Škodovky, tak já si myslím, že ho tam nemůže být dvakrát dobře. No. Takže jsme u budování nebo toho mýtu, tedy toho kapitalismu, ano? Toho, který tady chtěli 3% obyvatel na začátku. Tak a teď je další důležitý autor a to je Otakar Turek. Teoretický ekonom. S Milošem Pickem spolupracoval a ty jeho studie si myslím, že jsou úplně klíčové.
Takže to, co je důležité, jestli nějaká alternativa ke Clausově transformaci byla nebo ne. Je důvodem napsání tohoto článku byl nějaký historik Karel Kouba, který si nepřičetl dobře materiály právě z toho března 90 a tvrdil, že toho bez Clause nešlo. Tak, takže ten Turek byl na tom zasedání a byl právě jedním z členů toho expertního týmu, který připravoval alternativu k ekonomické reformě. Takže to, co je důležité, nebyl hotový programový dokument, ale celá ta skupina se shodla na nějakých obecných závěrech, podle kterých se reforma měla dělat a nedělat. A co tedy tam bylo a co bylo důležité? Tak, takže klíčové je, že proč zvítězil Clausův návrh? Protože ho proboxoval politicky a ne ekonomicky. O tom návrhu té reformy se vůbec nediskutovalo. A Klaus také s nikým o tom nediskutoval. Takže to bylo docela, nebo aspoň to tvrdí tady tito autoři. Tak. Tady je docela dobrá kariéra Klause, takže vidíte, že on začíná po 17. listopadu, na rozdíl od lidí, kteří byli zavřeni už v roce 69 a odseděli si Husáka, pak byli v Chartě a tak dál. Ano. To, co je důležité, Klaus vlastně od začátku, na něho se velice sympaticky dívali právě Američané. Nemyslím si, že by byl nějaký kůň nebo agent, ten podle mě je trochu nesmysl. Ale to, co je klíčové, tak Klaus od začátku i tím, že byl v Londýně v obchodním oddělení banky, tak prostě preferoval právě ten washingtonský konsenzus, který byl tlačený Mezinárodním měnovým fondem ergo americkou institucí. Takže tam byla normálně shoda zájmů běžných, které zkrátka nepředstavovaly nic zvláštního. Tak. On si myslí tedy, že ten scénář té reformy vznikl v USA, ať vznikl nebo ne, tak byl dělaný podle toho modelu Mezinárodní měnové banky. Ano. Takže přes federálního ministra financí se začalo dělat. Teďka důležitý byl ten rozběh a tam sehrál nešťastnou roli Walter Komárek. A tady to vidíte. Vlastně Komárek zcela ustoupil, ano, ať už tím, že byl neschopný, anebo zkrátka nebyl dostatečně průbojný, ale jsme prostě na nejvyšší politice a to můžou dělat lidi jenom s patřičným egem. Ano. On to ego prostě neměl. Neměl tu energii, stál se a tu scénu vlastně totálně ovládl Klaus. Ano. Komárek jako takový měl tu reformu dělat. A to, co je důležité, že ti lidé, kteří vlastně představovali architekty alternativních druhů reformy, tak ty seděli v české vládě a ne v té federální. Ta česká vláda vlastně prakticky neměla do reformy co mluvit. Ano, ta se tehdy dělala na té federální. Čili místopředseda české vlády, právě Vlasák, jedna z těch klíčových figur, tak konec konců do té reformy ani v podstatě nemohl zasáhnout. Ano. A teď jsme u toho, co vlastně probíhalo. Já si myslím, že tady to velice dobře popsáno. Takže jsme v těch prvních svobodných volbách, červnové volby 90. On tomu říká trapné prázdniny roku 90. To znamená, my jsme skončili, volby proběhly, já jsem se konečně odvázal z občanského fora, dostal jsem poslední výplatu a jež vyšší jsem si sám určil, to je ta revoluce, ne? To má ty výhody. Ale nebo já jsem byl stejně štědrý ke svým dvěma sekretářkám. Já jsem říkal, doneste platové tabulky krajského výboru KSČ. Donesli platové tabulky a podívali jsme se, jak málo platově teoreticky ti tajemníci tehdy měli. Kolik měli doopravdy, nevím. Ale platově jako fakt jsem zaváhal, jestli za ty prachy mám dělat revoluci. Takže já jsem odcházel, končili volby, já jsem si šel konečně po studii. A to, co je důležité, vlastně, co se začalo dít. A vidíte, že tady je to zajímavé. A tady si myslím, že přesně popisuje ten moment nástupu Klause. To znamená, my jsme vlastně žádnou ekonomickou reformu neměli. Ty týmy v podstatě ještě neměli nic hotového. Scházejí se až, nebo kolem března se scházejí v tom roce 90, ale ty varianty té reformy ještě nejsou na stole. Oni si v podstatě ujasnili, řekněme, ty směry, ještě uvidíme. Ale za této situace, kdy bylo jasné, že jaksi je potřeba strhnout lidi na svoji stranu, tak Klaus byl opravdu genius. Tady všichni tito lidé ho oceňují, protože jeho schopnost vystihnout ten moment, kdy se mění ta nálada, kdy ti lidé jsou bezradní a neví, co dělat, tak ten Klaus je první, který prostě vstane a řekne, že ví, co se má dělat. A vsadím se, že na jaře to bude vědět zas. Takže to, co je důležité, on vlastně vytahuje ten hotový recept. Ano? A co tedy je ten hotový recept? Takže od 1. ledna, jo? Takže za 3 měsíce budeme jak na západě, ano, zliberalizujeme, bude následovat všeobsáhlá privatizace a aby to odsypalo, tak vlastně rozdáme akcie těch velkých podniků.
Čili úplně jednoduché demagogické recepty, na které každý celkem dobře slyší, a když je zdůvodňuje ekonom z reputací, tak si myslíme, že by to snad asi mohlo nějak dopadnout. Tak, a teď, co je důležité, to si uvědomte, že ta druhá skupina, uvidíme to ještě na těch, když budu, já to už zkrátím a toho pícka pak vám nebudu tlouct do hlavy, ale co je jasné, oni skutečně proti tomu namítali. Já jsem četl články toho pícka, protože jsem recenzoval tu jeho poslední knihu, a to, co je zajímavé, že oni v roce 90 už psali články, kde pochybovali o tom, že ta kuponová privatizace dopadne dobře. V roce 91 už to bylo podložené číslo, že dopadla špatně, hned na samém začátku. Ale zkrátka rozumíte, když je to nevyzkoušená věc, tak ekonom prostě, když neví, tak mlčí. Ano, politik ne, politik jde do věci, a Klaus byl politik a šel do věci. Ano. Ale to, co je důležité, že k té reformě byly vážné výhrady, ty odborné instituce už v září 90 prostě řekli, kde ta reforma může být problematická. Na to se nedbal zřetel. To znamená, tam nebyla politická diskuze o směrech té reformy a o těch variantách. A to připomínají všichni tady tito autoři, kteří řekněme, byli na druhé straně. Ano. Takže máme Komárka, který vyklidil pole a nechal ho Klausovi. Ano. Druhá věc, a to si myslím, že skutečně je kritika Občanského fóra. Občanské fórum se rozpadlo jako takové a žádnou politickou alternativu nenabídlo. Oficiální doktrina byla, běžte si do politických stran nebo si je založte a jsme v normální demokratické společnosti, takže není potřeba, aby prostě tady bylo nějaké hnutí, které by suplovalo jaksi Národní frontu. Jo, v té době to bylo racionální a rozumné, takže víme, Klaus tehdy zakládá právě v Olomouci Občanské fórum. Takže to, co je důležité, vlastně máme stranu ODS, máme koncept reformy a na druhé straně je tvorba koncepcí, které nebyly příliš známé a hlavně žádná politická síla, která by chtěla něco jiného, a Komárek vlastně politicky selhal, protože v té situaci, kdy on mohl svou autoritou zaštítit ty řekněme, ty modely, které by byly konkurenční nebo jiné, ale ty samozřejmě už byly na stole dávno, no tak to neudělal. No. Takže srovnání, a to, co je důležité, je toto. Takže jsme v březnu 90 a máme expertní tým české vlády. Ten je docela důležitý, protože ta koncepce té reformy se rodila v české vládě, což je problém, protože ta česká vláda nebyla na úrovni federální a reformu dělala federální vláda. Takže od samého začátku vlastně tam vznikl problém s tím, jestli vůbec ta skupina měla šanci mocensky něco protlačit. Asi neměla. Takže co bude? Bude privatizace, bude vlastně vytvořeno samostatnost státních podniků jako tržních subjektů a nemluvilo se o jejich privatizaci, ale komercializaci. A to není to tež, to je přesně to, co mají Číňani. Máme státní podniky, postupně je privatizujeme s tím, jak roste jejich ekonomická výkonnost a upravujeme makroekonomické prostředí pro export. Takže toto byla vlastně cesta, kterou oni připravovali v tom roce 90. Ano, to je ten nešťastný historik, na kterého jsou naštvaní, nějaký Kouba, váš kolega. Aby to bylo veselější. Tak, a tady on proti tomu Koubovi vlastně, já nevím, jestli kdo má pravdu, já jsem to nevěděl. Takže on tady právě cituje z toho důležitého zasedání, vidíte, 21. března 1990, to jsou ta klíčová jednání, na kterých vlastně vznikaly koncepty reformy. A ona říká, a toto je to buď a nebo, tady vidíte, že vlastně padá ten směr těch šikových ekonomů. Existují dva možné koordinační mechanismy, plán nebo trh, a teďka říká tu klíčovou větu. Koordinace prostřednictvím plánu se neosvědčila, čili to je to plánované hospodářství jakéhokoliv typu, ano, socialistické. A dnes jsme již prakticky to opustili. Trh musí koordinační roli převzít, to znamená, žádný centrální plán nebude, bude to trh, který to bude provádět sám. Bez časové prodlevy, to znamená, prýt do těch tržních mechanismů musíme jít okamžitě. Teď vidíte, že to je to stanovisko těch opozičních ekonomů. Ano. A teďka, co je důležité, od toho roku 90, 1.1.91 se vlastně měla rozběhnout i ta alternativní reforma podle toho českého scénáře. Ano, to je české vlády. Ano. Takže druhá věc je, že my od roku 90 vlastně máme alternativní koncept od jara roku 90. Otázka je, co se s ním dělo. A vidíte, že tady je vlastně zlom a to je ten ideologický zlom těch dvou skupin. Takže máme Klausovu skupinu, máme privatizaci jako výchozí bod
A s tou, my liberalizujeme trh, pustíme sem konkurenční prostředí, měnu srovnáme podle západní a ta neviditelná ruka se postará, aby to dopadlo dobře. Ano? Že vlastně to tržní chování těch subjektů proběhne samo od sebe. Ano? To byl ten mechanismus vlastně Klause. A tady vidíte vlastně tu druhou skupinu a ta měla mnohem složitější pozici a tu zdůvodnit nebylo tak jednoduché. Takže co oni dělali? Oni chtěli komercializovat státní podniky. To je v podstatě ten čínský model. Ano, to znamená, jak vytvořit soutěžní tržní prostředí u nás pro státní podniky. Vemte si, že to byly všechno ředitele státních podniků. Celý život vedli třeba Valeš, jako začínal v chemičce jako učeň, pak byl ředitelem, já nevím, nějaké chemičky, ředitelem chemického průmyslu, ředitelem federálního průmyslu. Takže ti lidé vlastně, jejich koncepce i podle toho, co mě říkal právě Kadlec, byla velice jednoduchá. Oni říkali, že páteří našeho blahobytu jsou velké firmy a na ně navázané přidružené podniky, které byly na těch vesnicích a tak dále. To znamená, princip byl udržet velké podniky tím, že se vytvoří postupný přechod na právě, tady jak vidíme, ne přímo privatizaci, ale vlastně převedení do té tržní podoby. A jejich klíčem bylo, že se musí udržet přidružená výroba k těm podnikům. To znamená, bylo jasné, že se musí předat těm zahraničním subjektům, ale tak, aby byly provozuschopné, aby zůstala celá ta síť, vlastně, která tady živila statisíce lidí, hlavně na těch vesnicích. Takže výsledek je, že tam šlo o to vlastně, kdo bude, jak bude formulovaný vlastník, jak vlastně se postupně naučit ty manažeři těch podniků, aby se chovali tržně a aby ty podniky skutečně vedly. Takže vidíte, že toto byla vlastně cesta nějaké pozvolné jaksi návyku na to být tržní a být ekonomický, ale to zkrátka dobře moc neprošlo. Ano? Takže o tomto se diskutovalo v tom březnu. Ano? A to, co je klíčové, já ty články tady nemám, ale samozřejmě si je můžete najít. Vyšly vlastně dva strategické články a každý z nich mluví něčem jiné. Mám ten Pickův, ale nebudeme ho komentovat. Takže Lidové noviny, Klausův článek 26.4.1990 o ekonomické reformě. Ano, takže udělejme liberalizaci, zprivatizujme a tržní chování je automatický následek toho, že zliberalizujeme a zprivatizujeme. Ano. A druhá skupina, to je právě Turek, 14.6 píše později o 3 měsíce. A to, co je klíčové, je vlastně, jak nastavit pravidla tržního chování, protože oni věděli, že to není, že to nepřijde samo od sebe. Ano? Trh tady nemáme dodnes, takže asi měli pravdu. Ano? Takže co oni říkají, že ve fungujících tržních ekonomikách to nastavení toho chování těch subjektů, aby se chovali tržně, morálně, aby byly zákony tak dál, tak trvalo staletí. Takže to byla devíza té druhé skupiny. Ano? Takže tady říká, že pak problém je, že pak bylo dlouhé mlčení a vlastně o těch alternativních scénářích se začalo mluvit hodně pozdě, až vlastně Lubomír Mlčov, což je profesor, který dělá sociální ekonomii a sociální aspekty ekonomiky, tak až mnohem pozdě, až právě od toho roku 96-97 vlastně se začalo oficiálně mluvit o tom, že vůbec nějaké alternativy byly. Takže to mlčení bylo docela dlouhé. A to, co je důležité pro ně, tak tady vidíte ty rozdíly. To znamená, oni chtěli vytvořit to tržní prostředí, governance structure. To znamená, jak ten podnik má být vedený a kdo teda vlastně bude garantovat to tržní chování v tom podniku. Ano? Takže to, co je důležité, byly ty manažeři. To znamená, jakým způsobem má být provedena výchova manažerů, jak má být upravené prostředí, aby ti manažeři byli zodpovědní v těm podniku. Mluví celoživotní ředitelé velikých podniků. A to, co je druhá, to byly vlastně ty dva klíče, o kterých oni diskutovali, čili jak vychovat ty manažery, a druhá, jak je vytvořit makroekonomické prostředí, ve kterém ty podniky mají fungovat. Ano. Jinými slovy, jak se nastaví tržní normy, pravidla chování, jaká má být etika, zákonný systém a tak dále. Ano. A tady vidíte ten jasný závěr Turka, který právě s Píckem dělal ty důležité články a už od roku 1991 kritizovali Klausovu reformu, v novinách a ve článcích, tak vlastně ani jeden z těchto článků nebo z těch dvou bodů nebyl do dneška naplněn. Ano, jinými slovy, ta Klausová reforma vlastně selhala v obou dvou bodech. My nemáme manažery, ale loupežníky, jo, pokud tedy si nezaložili vlastní firmy a nepodnikají přímo na svém, ale vlastně z těch státních podniků víme, jak se hospodaří.
A to, co je druhé, vlastně selhalo vytvoření toho zákonného prostředí, prostě nevinní vlastně vůbec žádná odpovědnost za ten státní majetek nebo ty bývalé státní podniky nebo ty akcionářské podniky, tak jak vznikly. Takže neviditelná ruka trhu se tady nekonala, ano. Ale zvítězili nám osobnosti nikoli v baťovského typu, což je hezké, ale typu Koženého, a v té době politika Macka, dneska neznámý muž, ale on jako první rozkradl knižní velkou obchod, ano, takže my ho si ho pamatujeme, my starší. Tak a teď jsme u té Škodovky slavné, protože něco přece zbylo jako pomník privatizace této skupiny, tak je dobré si zapamatovat, kdo privatizoval. Ano, takže privatizovala česká vláda, ano, já jsem měl na kandidáce právě jako číslo jedna, byl nějaký Pithart Petr, takže vlastně tehdy, když on byl právě v Brně, kandidoval za nás, takže tehdy se právě projednávala už privatizace Škodovky. A bylo zajímavé ty návrhy, když se tehdy o tom byla řeč, tak vlastně Němci přišli jako jediní se zachováním výroby aut. Ano, Francouzi to chtěli demontovat na náhradní díly, zbytek se měl nějak jako zvláštně prostě uspůsobit, ale prakticky jenom Němci přišli s návrhem, který přesně vyhovoval tady té skupině. To znamená, zůstane výroba těch aut, ale samozřejmě ne těch sardinek, ale začnou se tady montovat pořádné vozy. Výsledek, Škodovku dostali Němci a jak to dopadlo, víme celkem sami, protože ta Škodovka vlastně přesně se chovala, nezapomeňte, že to je státní podnik, že? Kde stát má vlastně 20% a fungujeme vlastně v tom renánském kapitalismu, kde odboráři jsou přímo ve správní radě podniku, takže kontrolují hospodaření a zisk a rozdělení zisku. Ano. A vidíte, že oni vlastně ta Škodovka vnutila tu svoji, těm svým subdodavatelům vlastně ty svoje německé standardy na práci a tak dále. Čili Škodovka vlastně z velké části tady zachránila hospodářství, že minimálně u nás na Jižní Moravě bankéři tvrdí, že vlastně ty samostatné dneska firmy od takových 10 až 30 zaměstnanci, které dneska už dělají úplně samostatně, nejenom pro Volkswagen, ale pro německý průmysl jako takový, tak ty vlastně všichni začali v závěsu Škodovky. A teď co je důležité a co už se neudělalo. Ano? A to vím, protože to nám říkal Kadlec, tak jak Vrba vlastně připravoval tu privatizaci, ale pozor, jsme u české vlády a ne u té federální, tak připravoval stejným způsobem vlastně 10 dalších velkých československých podniků a jsme u toho, co mělo fungovat. To znamená, velké podniky měly držet přidružené výroby. Ale to, co se Němci zavázali, že se tady budou dělat auta, že struktura přidružených výrob pro Škodovku zůstane, tak přesně ve stejném duchu se mělo privatizovat dalších 10 velkých podniků. Že měla být zachována, nebo ti majitelé noví vlastně se zavázali, jak by to dopadlo, nevíme, ale minimálně měli závazek, že vlastně zachovají tu strukturu. Ano? A teď všechny tyto, protože v té době už byl zákon o velké privatizaci a rozběhla se kuponová privatizace federální, tak vlastně z této privatizace už nic nebylo. Ano? Takže vlastně zůstala jenom Škodovka jako pomník. Ano? Myslím, docela dobrý pomník, ne? Tak. Takže jsme tady u toho, že oni se stali kritiky, kdy v lednu 90, kdy vlastně zjistili, že ten nastavený kurz koruny masivním způsobem vlastně poškozuje český vývoz. Ano? On byl nastavený hloupě podle toho washingtonského konsenzu a co vidíte, velice důležité je, že my jsme začali sice exportovat, protože to bylo výhodné vzhledem k té devalvaci, ale vlastně průměrná cena, kterou jsme dosahovali, byla jenom 74% těch českých výrobků. To znamená, my jsme vlastně dodávali jak Číňani do USA, ano, o nějakých 25% lacině. Jinými slovy, přicházeli jsme ročně podle těch propočtů Picka a Turka, protože mi ten článek psal tady spolu, přicházeli jsme zhruba o 300 miliard ročně, ano, v tom exportu. Jinými slovy, my jsme mohli prodávat dráž. Jo, díky teda tomu znehodnocení koruny jsme prodávali lacině. A teď tady vlastně je ten střed, který tehdy s tím Klausem byl, a toto je vlastně ten duben, kdy se lámala ta reforma. Vidíte, že vlastně tehdy Klaus byl menšinový s tou skupinou, ale ta většinová skupina těch ekonomů, bohužel na úrovni české vlády, ale s vlivem, a řekněme, byli to ti architekti té reformy, tak vidíte, že model byl vlastně
ekonomická německá poválečná reforma, ta neuvěřitelně úspěšná západoněmecká reforma, ze které to je ten německý hospodářský zázrak, jo, který vlastně vzala Čína. Takže závěr, tady se trošku zkrátka hodnotí Klause pozitivně, že nakonec se ukázalo, že částečně podhodnocená měna nebyla špatná věc, konec konců Číňani mají také. No a teď k osobě Václava Klause, to je, myslím, docela férové hodnocení. On hodnotí jeho politický výkon jako excelentní. Ve smyslu dosáhl naprosto všeho, co chtěl. Ovšem, co z toho máme my, to je jiná otázka, kterou nehodnotí. Přímo v tomto článku, jenom dodatečně Picky pak hodnotí v těch dalších článcích. Ano. Takže to, co je důležité, tady vlastně on říká, že problém byl, že i to klima, které tehdy bylo totálně neoliberální, tak vlastně Klausovi přálo v tom, že umlčelo ty oponenty tehdejší té kritiky. A když se to změnilo, když Stiglitz, jeden z těch architektů toho washingtonského konsenzu, když už zničili postupně všechny země na země kouli, tak si uvědomili, že to asi nefunguje, jo? Protože to šlo cestou přes Jižní Ameriku, pak byla celá ta východní Evropa zdegenerovala, pak se ještě pustili do toho Ruska, ale tam dopadli jak před Stalingradem, takže pak je z toho Ruska vyhodili, že zůstal tam pak Putin. Takže výsledek je, že vlastně Stiglitz pak otočil a vznikl takzvaný post-washingtonský konsenzus a Mezinárodní měnový fond upravil vlastně tu svoji koncepci ekonomiky. To, co je důležité, ten Stiglitz je zajímavý tím, že v momentu, kdy on otočil, tak on ti ekonomové jsou zvláštní, že zkrátka mysleli takovým státním způsobem. Takže pak vlastně se rozpoutala ta kritika toho vedení těch reform. A pak teprve oni dostali větší šanci, ale to jsme tak rok 97 až 2000, kdy vlastně se začaly objevovat články, které jsou zajímavé. Ano. A co je důležité, že u nás už se mlčelo. Komárek mlčel, Mlčov mlčel, to znamená ti lidé, kteří už bezpečně měli zdokumentované, jaký reformy mají dopad, tak vlastně nemluvili. Ano. To znamená, tady vzniklo prostředí, proč se ten mýtus vlastně šíří. Ano. A poslední, že když vlastně 98 sociální demokracie mohla vlastně celkem otevřeně z té opoziční pozice kritizovat tu reformu, nastupuje Pavel Mertlík, který ovšem v podstatě pokračuje stejným způsobem. Ano. Takže ty Pickovy články z toho roku 98 jsou docela zajímavé, nebo spíš kolem toho roku 2000, protože on říká, že vlastně ta ekonomika pokračuje stejně špatným způsobem jako za Klause. Ano, čili Klaus byl skutečným architektem těch pozdějších reform. Takže tolik, já bych vám jenom ukázal, nechci to, to si pak v klidu přečtěte, je to tady tento článek. Já jsem psal recenzi na jednu docela důležitou knížku, Vyznání národohospodáře, stav blahobytu nebo kapitalismus, otázka. Můžete si koupit, mají to tady u Friče. A toto je právě ten druhý ekonom, který spolupracoval právě s panem Turkem, nebo s inženýrem Turkem, Miloš Pic. Já jsem tady udělal docela důležitý rozbor, jenom asi vás bude zajímat, a to zase stojí za to. Já vám ukážu jenom tato číslo, abyste viděli, protože oni už měli v roce 1998. Už byla jasná ekonomická čísla z toho, jak ta reforma vypadá. Tak jsme tady, ano. Mám to tady dám nahoru. Takže máme rok 1989 a máme rok 1998. To znamená, jsme zhruba po 10 letech reformy, to je docela dlouhá doba, se dá lecos už bilancovat, že? Takže to, co je zajímavé, jsou ekonomické ukazatele vzhledem k 15 zemím EU. To znamená, jak rostl výkon ekonomiky české a EU, jak jsme na tom byli s penězmi, s kupní silou a tak dále. Ano? Takže 100% HDP, ano? Nejdůležitější ekonomický ukazatel. Ano, pokles je na 95, to znamená, my v roce 1998 jsme byli na 95% vzhledem k poměru EU. To znamená, vzhledem k poměru EU 89 a vzhledem k poměru k EU 98 jsme klesli a nedosahovali jsme v tom výkonu vlastně toho hrubého národního produktu, toho výkonu té evropské 15. Co je důležité, produktivita práce a reálná mzda, to je vlastně klíčový ukazatel toho, co máme v peněžence.
Ne toho, co tam máme v bankovkách, ale co si reálně můžeme koupit. Ano, pro ekonomii je to nejdůležitější ukazat a pro ty slušné. A teď teda se na to podívejte. Takže když si vezmeme rok 1989 jako 100% ZEU, ano, tak my jsme 1998 jsme byli vlastně na 104%. Jinými slovy, z hlediska kupní síly jsme se za 10 let dostali o 4% nahoru. To znamená, lidé v roce 98, teď jsme na tom možná, nevím, tady, on pak měl čísla v roce 2006 a není to lepší. Ano? To znamená, tady vlastně za 20 let se vzhledem ke kupní, k paritě kupní síly žádná reforma neudělala. Ano? A teď, co je důležité, je, co je pokles reálných příjmů. A tady je vlastně dopad té reformy reálný, po 10 letech. Ano? Je to docela zajímavé. Ano? Takže, abyste si uvědomili, tak v roce čistý reálný příjem na člena v domácnosti v roce 89 byl 100%, ekvivalent v roce 1998 byl 86%. Znáte ti lidi, oni sice stoupli platy, ale reálně kupní síla vůbec nestoupla, ale klesla. Důchodci, protože tam stát vlastně dorovnával ty důchody, tak důchodci na tom byli mnohem líp. To znamená, nejvíc postižené tou reformou Klausovou byly rodiny s dětmi. A důchodci nejméně, paradoxně, protože tam stát pořád dorovnával. Ale nejhůř na tom byli zemědělci, protože ti žádný důchod neměli a stát se o ně nestaral, nechali zavarovat. Takže ti tedy dopadli blbě a skončili na 82% v roce 1998. Ano. Takže národní hospodář tedy dobře vidí, co se stalo. Ano, takže když se na to podíváte, rodiny zaměstnanců s dětmi, tam jsou ta čísla. A teď, co je zajímavé, tedy pojďme na rok 2006, to už je rok, který nás docela zajímá, že? Takže hrubý národní produkt, zase jsme ve srovnání s EU, ano? To znamená srovnání EU rok 1989 a rok 2006. Takže vidíte, že my jsme se vůbec nehli z místa, ano? To znamená 72% to bylo v roce 89 a 2006 je to 73%. To znamená, tady se vlastně výkon ekonomiky vůbec nezvýšil. A to, že máme něco v peníze, nehraje roli, proč? Protože parita kupní síly, což je to velice důležité, co je ten reálný ukazatel, za kolik vyrábíme. Mimochodem, Řek vyrábí dvakrát tolik než my. Ano. My jsme na 18, ale já bych to musel najít. Jako, no. Je to na dolar, je to přepočítané vlastně, jaká je produktivita práce vzhledem k dolaru na hodinu. Ano. A my jsme, myslím, na 18 dolarech a Řek je na nějakých 30. No, takže oni mají právo na dvakrát větší výplatu než my. A teď tedy, takže zaprvé ještě, tím už končím, ať máte o čem přemýšlet. Takže rok 2006 jsme na 73%, v roce 1989 jsme na 82%. Parita kupní síly, ta je ještě zajímavější, ona vlastně vůbec nestoupla. Ano, podívejte se na rok 2006, 53%, to znamená, máme vlastně polovinu v peněžence, co mají v Německu, ale v roce vlastně 1997 to bylo 52%. Jinými slovy, za 10 let, ano, vlastně po tom ekonomickém šoku a těm všem balíčkům a tak dále, tak v roce 2006 vlastně jsme na tom byli úplně stejně. Jinými slovy, tady vlastně z hlediska ekonomů této skupiny, ano, kteří se zajímají o to, jestli skutečně za A hospodářství produkuje, za B, jestli z té produkce hospodářství se to odráží v příjmu domácnosti a určitých skupin, to znamená, tady vidíte to rozdělení, ano, důchodci, rodiny s dětmi a zemědělci, tak vidíte, že tady vlastně za 20 let se žádná reforma neudělala. Jo, ty ukazatele jsou jednoznačné. A my jsme na tom zhruba stejně, jak jsme na tom byli v roce 89. Tak. Takže z mé strany všechno, jsou nějaké dotazy? Jo? To je hezké. Tomu se nedá nic dodat, jenom zaplakat.